Dobrý den, vážení televizní diváci. Rádi bychom se ohlédli za letošním filmovým festivalem v Karlových Varech. A jaké to pro vás letos bylo, pane Čulíku? No, já bych chtěl, jako vždycky, vážení televizní diváci, upozornit na to, trošku bych chtěl hlavně jako dělat takovou obranu veřejnou toho festivalu, protože pravděpodobně většinou v důsledku toho, co dělají média, ten festival má v širší veřejnosti jako docela špatnou pověst v tom smyslu, že si lidi myslí, že já nevím, lidi tady mají ty mejdany, jsou tady ty zbohatlíci a ty takzvané celebrity a prostě jenom se tady furt pije a jí a tak dále, ale o tom, vážení televizní diváci, ten festival vůbec není, ano. Ten festival je velmi zajímavý proto, protože pan Karel Och, ředitel festivalu, má ty své jako odborníky, kteří skupinu mladých lidí, kteří jezdí po světě na světové festivaly a vždycky za ten poslední rok přitáhnou do těch Karlových Varů nejzajímavější filmy z celého světa a o tom ten festival je. Je to velmi záslužné, vážení televizní diváci, protože do relativně uzavřeného prostředí České republiky se dostává celá řada filmů ze zahraničí, které by se sem jinak nedostaly a narušuje se tady ten docela šílený diskurs, protože lidi si tady vymýšlejí nenávist vůči uprchlíkům a takové věci a je strašně zajímavé, že vzdorně ten festival tohle to úplně prostě ruší. Mm-hmm. A jaký pro vás byl ten nejzajímavější film? No tak já vím, že my dva, Dominika Švecová a Jan Čulík, jsme se shodli, že možná pro nás nejzajímavější film byl chorvatský film, jmenuje se Chlapi nepláčou. Mm-hmm. Je to v podstatě film psychoterapeutický, zaznamenává seanci psychoterapie. Jde o skupinu starších mužů, kteří ještě 20 let po válce v bývalé Jugoslávii jsou naprosto děsným způsobem straumatizováni z toho, co v té válce zažili. A vážení televizní diváci, tam mě na tom filmu přišly důležité dvě zásadní věci. Tak zaprvé to, že my už dneska v Evropě vůbec si nepamatujeme, co to znamenalo projít válkou lidé. Vím, že v roce 45, 46, 47, možná i v 60. letech, kteří zažili válku, nikdy se z toho nezotavili, ty hrůzy prostě vnímali a to my dneska už vůbec nevíme. A prostě bývalá Jugoslávie před 20 lety tu válku strašnou zažila a je pro nás strašně důležitým svědectvím, jak je to děsné. A v tom filmu jsou prostě starší muži, kteří prostě nemohou spát. Třeba do dneška ani o tom nemůžou mluvit. Je tam jeden případ jednoho člověka, který prostě, když byl mladý voják, tak ho jeho šílený velitel nutil, aby prostě zabíjel civilisty a měli vykopané jámy, do kterých je házeli a takovéhle děsivé věci. No a v té psychoterapii její podstata je ta, že ti lidé z nejrůznějších etnických skupin a částí bývalé Jugoslávie mají tyto děsivé zážitky spolu sdílet. A druhá, myslím, taková velmi důležitá, velmi aktuální prostě zpráva, signál, který ku podivu, vážení televizní diváci, ti Chorvati tomu rozumějí, na rozdíl od většiny nás Čechů, jde i o to, vážení televizní diváci, že když nenávidíme prostě příslušníky druhé etnické skupiny, tak to vede právě k té válce. Tam je strašně zajímavá věc, že ta psychoterapie a ta snaha o smíření mezi etnickými skupinami se děje v kontextu zemí, kde v té bývalé Jugoslávii oni se pořád nenávidí. Tam ono se to odehrává v takovém horském hotelu a ten ředitel toho hotelu jednomu tomu účastníkovi řekne, jsi jedním z nás, a on velmi správně na to reaguje, kdo to jsou my. Ano. A přitom samozřejmě ten film začíná tím, že se někteří mluví o zasraných muslimech, vyvrazi a tak dále, druzí mluví o zasraných Chorvatech, zasraných Srbech a tak dále. Samozřejmě omlouvám se za tuto vulgaritu, ale tak prostě lidi opravdu takhle jednají. Takže ten film, dvě strašně důležité zprávy. Jednak válka je vždycky hrozná a měli bychom se jí vyhnout. A druhá zpráva, nedemonizujme jiné lidi. No. A pro mě tenhle ten film prakticky nabízí řešení, jak se s tím vyrovnat vlastně. Díky té psychoterapii oni jsou schopni se smířit s těmi zážitky, ale i smířit s těmi druhými lidmi. A je to vlastně velmi důležité i pro tu společnost, i pro ně samotné. Já bych k tomu ještě dodal možná takovou drobnost, zaujal mě taky velmi takový skromný film, jmenuje se Atelier konverzace, je to francouzsko, myslím, rakouský film, kde režisér se ptá
prostě různých lidí, kteří se přistěhovali do Francie za poslední rok a tak dále, na jejich názory. A tam mě zaujal mladý Afgánek, který říká, mě tady šokuje v Paříži, že vy tady máte bezdomovce, kteří spějí na ulicích. A my jsme v Afghánistánu chudá země, ale že by prostě tam byli bezdomovci, kteří spějí na ulicích, to by bylo něco nepředstavitelného. A my z toho Afghánistánu odjíždíme jenom proto, protože je tady vraždění, protože si nemůžeme být jistí životem. Kdyby to nebylo, tak nám se po naší zemi stýská, my tady nechceme být v té Evropě. Věc, kterou třeba mnoho Čechů, kteří se bojí uprchlíků, vůbec nechápe. A druhá věc je, velmi podobně tam vypovídal jeden Iráčan, který říkal, my Irák jsme opravdu bohatá země, my tady máme ropu. A my kdyby tady nebyla válka, tak bychom byli schopni být daleko bohatší než nějaká Evropa. Jenže problém je, že v dnešním Iráku vládne smrt, on říkal. On říkal, že když vyjdete na ulici, tak nikdy nevíte, jestli se vrátíte večer domů, protože vybuchne automobil. Takže prostě věc je zajímavá v tom, že ti lidé v té Evropě nutně být nechtějí. A že opravdu odjíždějí z těch svých domovů pouze proto, protože tam jim hrozí smrt. A ještě jsem chtěl možná třetí film, který mě zaujal, je, vážení televizní diváci, ruský film, dokumentární film Sergeje Loznici, což je tady ruský režisér, ten využil takové věci v Británii, existuje program, který se jmenuje Google Box, kde televizní kamery snímají obyčejné lidi, jak se dívají se na televizi a jejich výroky k tomu. A takže prostě obrátíte kameru prostě na diváky. A on obrátil kameru na diváky v Sachsenhausenu, ten film se jmenuje Austerlitz podle románu jednoho anglického spisovatele Sebalda, obrátil svou kameru na návštěvníky, tam jsou hordy, tisíce návštěvníků koncentračního tábora Sachsenhausen nedaleko teda berlínského letiště, a ten film je v podstatě děsivý, protože ti diváci, už úplně ti turisté, naprosto zapomněli, co to je ta válka, a oni se vám, vážení televizní diváci, fotografují před kremačními pecemi, nebo prostě žerou zmrzlinu, nebo prostě chovají se jako naprostí konzumeristé, a ta pieta, nebo to vědomí, že tam umírali po tisících lidé, tam vůbec není. A ten Loznica, ten režisér v diskusi po tom filmu říkal, je to něco děsivého, o čem bychom měli asi se zamyslet, protože mnoha věcem my dneska lidé už nerozumíme a přitom máme volební právo a rozhodujeme demokraticky, takže je to hrůza. Ale tady nebyly filmy jenom o válce, ještě nějaké jiné zajímavé filmy, které jste viděl? No tak, když už jsme se zmínili o tom rasismu a tak dále, já se omlouvám, že mluvím relativně monotematicky, ale nemůžeme se nezmínit o filmu Víta Klusáka Svět podle Daliborka, což je prostě portrét prostějovského neonacisty, naivního neonacisty, který prý by neuškodil ani mouše, nicméně naprosto tvrdošíně zastává své názory a spoustu lidí ovlivňuje. A potom ten film končí teda návštěvou do Osvětimi. Pan Daliborek tam tu zkušenost děsivou z té Osvětimi zpochybňuje, což je, myslím, velmi důležité, protože vidíme, k čemu ty neonacistické názory mohou vést. Co si vymyslíte o tom Daliborkovi? Já si myslím, že je to velmi, velmi důležité v současné české společnosti tyhle ty filmy ukazovat, otvírat tyhle ty témata, a vlastně pro mě tenhle ten film je vhled do toho, kdo vlastně tyhle ty názory zastává, nebo jako kdo se tím neonacistou stává v této společnosti, a je to vlastně takový docela ubohý pohled na prostý lidi, kteří se chápou těch ideologií jenom proto, aby třeba měli nějakou jistotu nebo nějakou jako autoritu, která jim chybí, dejme tomu. Která jim dodává sebevědomí. Jako třeba ten Daliborek si možná na tom kompenzuje to, že jako neměl otce, neměl přirozenou autoritu. Kdo ví, ale každopádně jsou zanedbaný nebo nějakým způsobem narušený lidi. Ještě bychom se měli možná zmínit o dvou amerických filmech. Ten filmový festival byl zahájen filmem
inspirovaným americkým komikem pakistánského původu. Ten film jde do distribuce, vážení televizní diváci, určitě na to jděte, pokud to uvidíte. Má český název pěkně blbě, anglický název je The Big Sick a jde v podstatě o to, že Pákistánec druhé generace, který vyrostl ve Spojených státech, si namluví běložskou dívku a má velký problém, protože jeho pákistánští muslimští rodiče chtějí prostě mu zorganizovat pákistánskou svatbu s Pákistánkou a jak on se prostě z toho vymyká. Je to velmi komické, je to velmi parodické, je to velmi zajímavé, jak prostě ta stand-up comedy, ti komikové, kteří prostě vykládají před davem publikem své názory, jak oni ironizují všecko a ta ironizace je pozoruhodným vhledem do prostě podstaty lidství, jak u těch muslimů, tak u těch Američanů. Mm-hmm, rozhodně. A druhý film, Keep the Change, Nechte si ty drobné, ten se vám taky líbil, že jo? Ten byl o jinakosti, ale vlastně tentokrát tu jinakost představovala skupina autistů, z něho dva hlavní hrdinové se do sebe zamilovali, ale to by nebylo tak odlišný od jiných filmů. Odlišný je to tím, že vlastně oni tam hráli sami sebe. Mm-hmm. Oni opravdu jsou autističtí. Já jsem měla možnost vidět v debatě po filmu, kde to bylo velmi milé v tom, že mě připadalo, jako kdyby ten film nikdy neskončil. Mm-hmm. Že oni se opravdu chovali přirozeně, opravdu nic nehráli a takový oni jsou a my máme možnost vlastně se dostat do toho jejich světa, vidět ten svět způsobem, jakým ho vidí oni a trošku je pochopit nebo jako no, na tom filmu mě přišlo zajímavé, tam byla prostě takové, jako ten hlavní, ten muž, ten třicátník, který se uchází o jinou autistickou dívku, má bohaté starší rodiče, prostě z středostavovské, z vyšších středních vrstev v Americe a ti pozvali na svůj pravidelný prostě večírek v neděli večer své známé a tam byla ta šokující autistická dívka, která mluvila o různých věcech zcela otevřeně a ti prostě středostavovští hosté, procovští, byli šokováni, ale ve skutečnosti ty byly daleko hroznější a nenormálnější než ti autisté samotní. Mm-hmm. Takže to bylo velmi... A proč se ten film jmenuje Keep the Change, nechte si ty drobné, to mě velmi dojalo taky, protože se ukázalo, že oni prostě zápolí s realitou, ten mladík nedokázal všude dávat 20 dolarovky, když jde někam něco si koupit a potom se ukáže v autobuse, řidič od něho chce přesně drobné dolar 75 za jízdenku a ono se ukáže, je to nesmírně dojemné a zachrání ho jeho dívka, on nedá dohromady ty drobné, protože prostě není toho mentálně schopný, ale k českým filmům, pak jsme tady viděli film Bohdana Slámy, Bába z ledu, co si o tom myslíte vy? No, pro mě to byl pěkný film, opět slámovská poetika. Já si na něm vážím toho, na tom filmu, že on ukazuje portrét jedné starší ženy, matky dvou synů a vlastně její právo na nějaký normální samostatný život i v jejím nějakým pokročilým věku, 60 let, kdy ona má taky právo na samostatnou existenci a nejenom se pořád starat o její dospělý syny nebo o svoje vnoučata. A ty synové s tím samozřejmě nesouhlasí, protože pořád měli tu maminku jako takovou tu hodnou, která jim vlastně podsluhovala a teďka najednou jí vidí v jiný roli, se kterou se nemůžou smířit nebo postupně se jako těžce směřují, že? Ten film mě přijde velmi odvážný v tom smyslu, že normálně se nemají, nebo filmaři se bojí natáčet filmy o starých lidech, protože jako kdo by na to chodil do kina. A tohle je film, který zaprvé teda podporuje ženy a ukazuje, že ženy jsou nejrozumnější, daleko rozumnější a že mají teda samozřejmě právo, kromě vaření televizní diváci na život a ona má teda ty syny sobecké dehumanizující pošuky a tady si najde svého partnera. Vypadá to, že to je prostě lidský člověk, ukáže se, ale bohužel, že i on je nedokonalý, takže muži jako všichni ve slámových filmech jsou vždycky velmi nedokonalí a ženy žijí. Ale ona je natolik sedná, že to zvládne. Tak vám děkuji za rozhovor a příští rok zase ve Varech. Doufejme. Naschledanou.